Ahoj, já jsem Pavel Gabsdyl a vítám vás v lunární dílně, ve které rozebíráme měsíc do posledního kamene. Dnes se podíváme na ty největší meteority, jaké na Zemi máme. A vzhledem k tomu, že jsme v lunární dílně, podíváme se i na ty největší kameny z našeho měsíce. Než začneme, chci vám všem poděkovat. Už je to totiž rok, co spolu vytváříme tuto lunární dílnu. Vaše komentáře, podpora a také to, že se na tento kanál vracíte, mě neustále motivuje k další tvorbě. Takže klobouk dolů před vámi všemi, kteří jste zvládli shlédnout tolik videí o měsíci. A co si budeme povídat, některá videa byla docela náročná. Pro dlouhé zimní večery jsem si proto pro vás připravil spíš odpočinkové téma. 12 krátkých příběhů, které se zabývají největšími meteority nalezenými na naší planetě. A jak sami uvidíte, tyto meteority zajímají nejenom vědce, ale třeba i pašeráky nebo teroristické organizace. A proč zrovna 12? No protože 12 je měsíců v roce a 12 je také astronautů, kteří se dosud prošli po našem měsíci. Nejnovějším členem klubu opravdu velkých světových meteoritů je El Ali, kolos z regionu Hirán v Somálsku. Místní o něm věděli celé generace. Tento 15-tonový kus železa jim sloužil jako orientační bod a někdy i jako brusný kámen na nože. Jenže to, co v krajině tiše leželo stovky let, mělo úplně jiný příběh, kosmický. V roce 2019 si balvanu všimli geologové z těžební společnosti a rychle pochopili, že nejde jen tak o obyčejný kámen, že stojí před jedním z největších meteoritů, jaký byl na Zemi kdy nalezen. A pak se to rozjelo. Nelegální odvoz, podezřelé obchody a dokonce i zapojení místní teroristické skupiny. El Ali se nakonec objevil na lodi směřující do Číny. Ačkoliv se somálská vláda snažila o jeho navrácení a zařazení na seznam památek UNESCO, neuspěla. Do nelegálního vývozu se totiž zapletly i špičky státní správy, což paralyzuje snahy o jeho legální navrácení. Meteorit se tak ocitnul v Číně, kde jeho vysoká cena, odhadovaná mezi 4 a 5 miliony dolarů, a taky kriminální původ brání v jeho prodeji. Naštěstí ještě předtím, než se meteorit ocitnul v rukou soukromých prodejců, z něj stačily vědci odebrat vzorky. A právě ty odhalili něco mimořádného. Minimálně 2 nové minerály, které nikdy předtím nebyly na Zemi nalezeny. První z nich, elaliit, nese jména místa nálezu města El Ali. Druhý, elkinstantonit, byl pojmenován na počest planetární vědkyně Lindy Elkin-Stanton, hlavní vědecké osobnosti mise NASA k železné planetce Psyche. V údolí řeky Willamette na severozápadě Oregonu se nacházel podivný balvan. Místní ho znali odjakživa a pro původní indiánské kmeny byl posvátný. Jenže pak, v roce 1902, přišel jeden přistěhovalecký osadník, který se na ten zvláštní kámen podíval jinýma očima. Uvědomil si, že to není jen tak obyčejný balvan. V době objevu byl totiž Willamette 3. největším meteoritem nalezeným na Zemi a dodnes zůstává největším meteoritem nalezeným na území Spojených států amerických. Zmíněný osadník si uvědomil, že takový kus železa z vesmíru má cenu, která by mu mohla změnit život. Mělo to ale jeden háček. Tenhle 15-tunový dar z nebe neležel na jeho pozemku, ale na půdě oregonské ocelářské společnosti. A co s pokladem, který leží o pár metrů vedle? Osadník měl jasno. Se svým nevlastním synem začal meteorit tajně přesouvat. Pracovali 3 měsíce. A nakonec uspěli. Na vlastním pozemku pak postavil boudu, meteorit schoval dovnitř a začal vybírat vstupné od zvědavců z celého kraje. Všichni totiž chtěli vidět jeho balvan z hvězd. Všechno šlo hladce, dokud se jedním z návštěvníků nestal právník oregonské společnosti. A bylo po podvodu. Meteorit putoval zpět ke svým právoplatným vlastníkům, kteří ho přestěhovali do Portlandu a vystavili na veřejnosti.
Odtud nakonec doputoval až do Amerického muzea přírodní historie v New Yorku, kde stojí dodnes a kde jsem si ho mohl prohlédnout na vlastní oči. Teď se nacházíme v Muzeu přírodní historie v New Yorku a máme před sebou jeden z nejkrásnějších vystavených železných meteoritů na celém světě. Na něm můžete vidět, co způsobila dlouhodobá koroze na tomto železném meteoritu. Příběh 10. největšího meteoritu na Zemi, který se nachází poblíž dnešního města Mbeya v Tanzánii, se nápadně podobá osudům obou předchozích kamenů z vesmíru. I o meteoritu Mbosi totiž věděli místní obyvatelé dávno předtím, než byl odhalen jeho mimozemský původ. Zvláštní, téměř 3metrový balvan trčící ze země pro ně měl posvátný význam. Teprve v roce 1930 se o tomto impozantním železném meteoritu dozvěděl i zbytek světa. Od té doby je meteorit Mbosi, vážící okolo 16 tun, vystaven přímo na místě svého dopadu. Dnes tu stojí v celé své kráse, avšak poznamenaný četnými zásahy vandalů, kteří z něj jako z uzené kýty postupně odřezávali plátky kovu. Aby k tomu už nedocházelo, je dnes meteorit chráněnou památkou. Když se dostali ke specialistovi na meteority Baolinu Zangovi z pekinského planetária zvěsti o velkém lesklém kameni nalezeném ve skalách pohoří Altaj, zorganizoval do oblasti vědeckou výpravu. 16. července 2011 výprava dorazila na určené místo ve výšce bezmála 3000 metrů nad mořem. Našli tam velký, rzavě hnědý kámen, částečně překrytý velkým žulovým balvanem. Zangovi bylo hned jasné, že našli jeden z největších meteoritů na světě. Měření později ukázala, že meteorit pojmenovaný Akebulake váží 18 tun. Mimochodem, tento obrovský meteorit souvisí s hromadným pádem Altaj, o kterém ještě bude v tomto videu řeč. V létě roku 1963 objevil dánský specialista na meteority Svein Bogwall v oblasti Jorského mysu v Grónsku meteorit Akbalilik o hmotnosti přes 20 tun. Tehdy to byl už v pořadí 6. velký meteorit nalezený v této oblasti. Proto se předpokládá, že všechny zdejší meteority pocházejí z pádu asi 200 tunového tělesa, které se zhruba před 10 000 lety rozpadlo při průletu zemskou atmosférou. Největší mexický meteorit Bacubirito objevila skupina rolníků už v roce 1863 nebo v roce 1874. To přesně nevíme. Alespoň známe přesné místo nálezu, vesnice Ranchito poblíž města Sinaloa de Leiva. O určení kosmického původu tohoto železného balvanu se zasloužil americký geolog Gilbert Bailey v roce 1892. Mimochodem, často se uvádí, že sám Bailey meteorit objevil už v roce 1863, což je omyl, už jenom proto, že tehdy mu bylo pouhých 11 let. V roce 1959 pak byl tento výrazně protáhlý meteorit o délce 4,25 metrů a o hmotnosti 22 tun přepraven z místa nálezu do občanského centra ve městě Culiacán. Zajímavostí tohoto meteoritu je, že s délkou přes 4 metry je považován za nejdelší známý meteorit na světě. Objev meteoritu Učilik v roce 2021 představuje jeden z nejdůležitějších nálezů, které mapují rozlehlé meteoritové pole v čínské oblasti Xinjiang. Tento impozantní 23 tun vážící železný kolos byl objeven na místě, kde pátrání po úlomcích probíhá už přes 100 let. Nález meteoritu Učilik potvrzuje, že pole, které vzniklo dopadem prehistorického vesmírného tělesa, skrývá v zemi stále obrovské fragmenty. I další železný obr pochází z Číny. Zprávy o velkém balvanu, nacházejícím se 20 km jižně od osady Dongte v čínském výběžku mezi Kazachstánem a Mongolskem, jsou datovány už od roku 1898. Tento 2metrový balvan s názvem Armanty místním pastevcům dlouho sloužil jako milník u cesty.
Proto je na něm vyryto i několik kazašských jmen. Během posledních 10 let bylo v západní Číně nalezeno dalších 10 velkých železných meteoritů, včetně už zmíněného meteoritu Akebaluke. Jejich složení prozrazuje, že pochází z jednoho velkého tělesa, které dostalo oficiální název Aletai. Místa jednotlivých nálezů jsou přitom od sebe vzdálená až 420 km. Jde tak o nejdelší známé pádové pole meteoritů na naší planetě. Když Španělé koncem 16. století dorazili do Argentiny, doslechli se od místních obyvatel o oblasti zvané ve španělštině Campo del Cielo, v překladu nebeské pole, kde údajně spadly velké kameny z nebes. Španělé povídačkám o nebeských kamenech nevěřili, ale za to je zajímal velký zdroj železa, který místní obyvatelé používali na výrobu zbraní. Výprava, uskutečněná v roce 1576 do oblasti zhruba 1000 km severozápadně od dnešního města Buenos Aires, zde skutečně několik kusů železa našla. Vojenští prospektoři ale usoudili, že pocházejí z obyčejné železné žíly. Teprve po výpravě z roku 1783 byly vzorky železa poslány na prozkoumání do Londýna, kde určili jejich kosmický původ. Oblast Campo del Cielo je zajímavá tím, že zde před asi 4000 lety došlo k hromadnému pádu železných meteoritů. Přitom vzniklo nejméně 30 kráterů, z nichž ten největší má průměr přes 100 metrů. V této lokalitě bylo nalezeno už přes 100 tun meteorického železa a nejméně dalších 200 tun zde prý ještě může čekat pod vrstvou půdy na svůj objev. Jeden z největších meteoritů z hromadného pádu Campo del Cielo se jmenuje El Chaco. Byl objeven v roce 1969 s pomocí detektorů kovů 5 metrů pod povrchem. V roce 1990 se dokonce tento ohromný balvan snažil odcizit známý americký sběratel meteoritů Robert Haack. Byl však zadržen argentinským policistou. Vůbec největší meteorit z pádu označovaného souhrnně jako Campo del Cielo byl místní astronomickou společností objeven 10. září 2016. Železný meteorit o hmotnosti přes 30 tun byl pojmenován podle vesnice Gancedo, která astronomickým nadšencům zapůjčila stroje potřebné k vyproštění meteoritu z půdy. Pro původní obyvatele nebyly velké kusy železa, které se povalovaly v oblasti východně od Jorského mysu v severním Grónsku, žádnou novinkou. Jako zdroj materiálu je totiž pro výrobu železných nástrojů používali už několik staletí. Když se o zvláštních balvanech dosvěděl i britský polárník John Ross, prozřetelně usoudil, že nejspíš půjde o železné meteority. Mezi lety 1818 a 1883 proto pátralo po meteoritech hned 5 výprav. Všechny marně. Teprve, když do oblasti zamířil v roce 1894 americký polárník Robert Peary, objevil zde velký železný meteorit, který Inuité nazývali Saviksoach, čili stan. Peary však tento meteorit přejmenoval podle prostředního jména své dcery, které pocházelo z místního jazyka – Anigito. O 3 roky později byl tento kus nebeského posla o hmotnosti přes 30 tun převezen do Ameriky a instalován v Americkém muzeu přírodní historie v New Yorku, kde je k vidění dodnes a kde se potkal i s mou knížkou Kameny z vesmíru. A máme tu první příčku. Největší známý samostatný meteorit leží v Namibii. Jmenuje se Hoba, což v jazyce Khoe Khoe znamená dar. V roce 1920 ho objevil rolník Jacobus Britz, a to tak, že se mu při orbě zasekl a hrozně zaskřípal pluh tažený voli. Pod vrstvou půdy pak našel 3tunový kus kovu o rozměrech zhruba 3x3 metry, jehož vzorek byl později v Londýně určen jako meteorit.
Původní hmotnost 66 tun postupně snížila eroze, zvědaví turisté i odběry vědců na dnešních přibližně 60 tun. Aby proto meteorit dál netrpěl, byl už v roce 1955 prohlášen národní památkou a v roce 1987 vznikl kolem meteoritu kamenný třípatrový amfiteátr a o rok později i návštěvnické centrum, kam míří tisíce lidí ročně. Po zhlédnutí žebříčku těch největších meteoritů objevených na naší planetě jste si možná všimli, že všechny z nich jsou železné. Proč tomu tak je? Je to jednoduché. Zatímco obyčejné kamenné meteority velice rychle zvětrávají a rozpadnou se na štěrk, tak ty železné přetrvají mnohem déle. Proto, když na naší planetě hledáme největší kusy hornin z vesmíru, tak nacházíme právě velké železné bloky. Teď se ale pro změnu podíváme na kameny z vesmíru, které naopak moc dlouho na Zemi nevydrží. Jsou totiž odolné zhruba stejně jako běžné pozemské horniny. A ano, jedná se o kameny z našeho Měsíce. Vůbec největším kusem měsíční horniny, kterou na Zemi máme, byl po dlouhou dobu kámen přezdívaný jako Big Muley, který váží necelých 12 kg. Přímo z Měsíce ho odebral astronaut Charlie Duke v roce 1972 v rámci mise Apollo 16. Kámen nese oficiální označení 61016 a svou přezdívku Big Muley získal na počest Billa Michelbergera, který byl během této mise vedoucím terénním geologem. Od dob, kdy jsme díky misi Apollo získali horniny z Měsíce, ale dokážeme lunární materiál spolehlivě rozpoznat i mezi meteority nalezenými u nás na Zemi. Jejich celková hmotnost dnes dosahuje už zhruba 1,5 tuny, což asi 4krát přečilo hmotnost všech vzorků dovezených misemi Apollo. Kardinálním úlovkem se ovšem stal nález z ledna roku 2017, kdy v nehostinných dunách na pomezí západní Sahary, Alžírska a Mauretánie prospektoři našli 40 fragmentů téhož meteoritu označeného jako NVA 12691. Celková hmotnost všech úlomků z tohoto pádového pole dosáhla neuvěřitelných 104 kg. Tento nález přepsal historii svým hlavním kusem o váze 13,5 kg. Tenhle posel z lunárních vysočin, vyvržen kdysi drtivým dopadem planetky do měsíčního povrchu, se stal v roce 2020 hvězdou soukromého prodeje aukční síně Christie's s cenovkou dosahující 2,5 milionu dolarů, čili zhruba 60 milionů korun. Tento meteorit vyvolal ve světě luxusního sběratelství hotovou tržní horečku. Zatímco surové úlomky lze pořídit v řádu stovek dolarů, dokonalá koule vybroušená z tohoto materiálu se v roce 2021 prodala za neuvěřitelných $500 000, což byl 20násobek její odhadní ceny. Pokud byste si chtěli koupit nějaký meteorit, tak rozhodně neuvažujte o těch nejvzácnějších a největších kusech. Jednak byste se úplně vydali z peněz a jednak se to ani nehodí, protože takto unikátní vzorky by měly být přístupné úplně všem, ať už ve venkovní expozici nebo třeba v muzeu. To ale neznamená, že byste si nemohli nějaký pěkný meteorit koupit. Nenakupujte ale od neověřených prodejců, mohlo by se totiž jednat o padělky. Proto vám mohu s klidným svědomím doporučit Muzeum meteoritů, které dobře znám a kde i pod zárukou Světové asociace sběratelů meteoritů si můžete nějaké pěkné kousky vybrat. A pokud na nákup použijete kód LUNA, dostanete na něj 10% slevu. Odkaz na Muzeum meteoritů najdete pod tímto videem. A pokud vás meteority zajímají, tak vám mohu doporučit i mou knihu Kameny z vesmíru. Je to sice knížka věnovaná především dětem, ale i vy v ní najdete spoustu zajímavostí a rad, například jak takový meteorit poznat. Odkaz na tuto knížku rovněž najdete pod tímto videem. Já vám děkuji, že jste se dívali a těším se na vás při příštím úplňku, který nastane až v roce 2026. Ahoj. A jako obvykle mám pro vás na závěr jeden termín, dnes je to oktaedrit. Je to jeden z hlavních typů železných meteoritů.
Název pochází z toho, že jeho struktura je složena z krystalů, které se uspořádávají do tvaru oktaedru. Většina oktaedritů se vyznačuje tím, že když se rozřežou, vyleští a naleptají, objeví se na nich krásná Windmaštatenova struktura, čili kovová pavučina, kterou příroda kreslila miliony let. Je to takový kosmický ocelový štrůdl složený z železa a niklu. A právě podle něho se dá bezpečně poznat, že jde o kus vesmírného kamene a ne o pouhou zrezlou trubku.